je to téměř rok, co jsme naposled navštívili Chrudim a samozřejmě chci poděkovat panu starostovi a jeho týmu opět přátelské a srdečně jakoby přivítání. Letošním roce nebo dneska jsem přijel se zástupci kulturní komise, abychom si město dokonale i prohlédli. Jde o to, že samozřejmě, jak jsme v loňském roce říkali, ty námluvy přetrvávají a chtěli bychom ukončit tím pomyslným sňatkem. Tudíž teď jsme navštívili tady barokní sochy a ještě navštívíme část Chrudimi, co nám tady ukážete. A můžeme zase konstatovat, jsme nadšením městem a moc se nám tady líbí. Co politická reprezentace ve Znojmě? Bude tomu fandit? Předpokládám, že z našich 31 zastupitelů tak minimálně 90% bude pro. Samozřejmě vždycky se najde nějaký opoziční zastupitel s nějakým jiným názorem, ale nemám s tímhletím obavy. My už se do Znojma těšíme. Vy tam prý máte nové muzeum. Je pravda, že jsme na konci dubna otevřeli expozici pivovarnictví. Určitě to je důležité navštívit, protože je to takové interaktivní pro rodiny s dětmi. Nezapomněli jsme na děti, tak je tam i pro ně dětský koutek, ale to samozřejmě součástí toho areálu pivovaru, takže se tam tomu věnujeme, výrobě piva a mnoho jiného dalšího. Takže určitě musíte přijít. Je to vlastně v areálu pivovaru, kde je poté ještě rotunda svaté Kateřiny s krásným a nádherným výhledem na údolí řeky Dyje, na Znojmskou přehradu, takže musíte do Znojma určitě přijet. Předpokládáme, že víno se nepřestalo pěstovat. Víno se nepřestalo pěstovat, umrznutí se nekonalo, to znamená, že víno bude v letošním roce opět dobré a kvalitní, takže musíte přijet na víno a samozřejmě 15., 16. a 17. září se ve Znojmě koná znojemské historické vinobraní, tak jste srdečně zváni. Já začnu od začátku. Ten začátek je vlastně naše společné angažma ve Sdružení historických sídel Čech, Moravy, Slezska a obě dvě města, jak Znojmo, tak Chrudim, jako města královská, mají ambici najít společnou řeč právě v takových těch běžných agendách a běžných aktivitách, kterými naše města žijí. Vlastně tohle setkání, které proběhlo včera, tak bylo čtvrté v pořadí, které jsme v průběhu času uskutečnili my ve Znojmě, Znojemáci u nás Chrudimi. A máme za to, že bychom nemuseli udržovat spolupráci jenom s těmi zahraničními, ale nabízí se možnost právě s těmi místními samosprávami. A Znojmo, zhruba 44 tisícové město, celku by mohlo vyhovovat i našim představám a našim možnostech a obě dvě města jsou dosažitelná. Od nás do Znojma je stejně daleko jako ze Znojma do Chrudimi. Já jsem včera večer nad tím chvíli seděl, takže jsem takový ten základní obrys té smlouvy připravil. Nechal jsem to projít našimi právníky a pokud bude ta smlouva jaksi takto použitelná, podepsatelná, tak ji pošleme našim kolegům do Znojma, aby oni se na to podívali. A myslím si, že naše zastupitelstva, jak naše 19. června, tak myslím, že Znojmo má taky 19. června zastupitelstvo, mohou schválit fakt, že tedy to partnerství chceme uzavřít. A v den 9.9. při národním zahájení Dnů kulturního dědictví by právě pod patronací Sdružení historických sídel Čech, Moravy, Slezska mohlo dojít k podpisu dohody o vzájemné spolupráci v oblastech kultura, sport, školství, seniori, aktivity i v rámci samosprávy a mohly by ty výměny celkem slušně fungovat.